Ahoj, já vás vítám u nejnovějšího videa. Dneska se podíváme na takový přehled z posledního Campfire chatu, který proběhl tuším nějakýho 27.7.2023. V tomhletom Campfire chatu se nám vývojáři rozpovídali o nejnovějším patchi, který přijde už 8. srpna do Diabla 4 a má za cíl opravit některé z věcí, na kterých si hráči stěžovali po nejnovějším updateu, který byl. Který samozřejmě velice rozhádal komunitu, ať už to bylo kvůli nerfování různých postav, tak třeba nepřidávání některých věcí. Takže v dnešním videu se dozvíte spoustu novinek ohledně toho a bez dalšího kecání pojďme rovnou na to. Hlavním tématem celého Campfire chatu byly vlastně dvě věci, a to bylo buffování Barbara a Sorcky. To jsou asi tak nejdůležitější věci, které se teďka odehrajou, alespoň pro ty, který zajímá vlastně síla těch postav. Určitě vás potěší, že Sorcka dostala několik buffů, hlavně se to týká ohnivých buildů a taky potom lightning buildů, takže těch elektrických. Krom toho ale dostala taky výrazný buffy hlavně do paragonů na přežívání, takže několik glyfů a některých nodů dostalo veliký redukce poškození, což je naprosto skvělý. My to tady můžeme jenom tak rychle profičet, nemá cenu to číst jedno po druhém, stejně se to ještě bude stokrát měnit lidi, takže jenom tak pojďme na to. Pokud hrajete Firebolt, Fireballu, Chain Lightning, tak tohle všechny tyhle ty kouzla dostávají nějaký bonusový poškození navíc. Zároveň taky nějaký crackling energy buildy by mohly být teďka trošičku lepší. Pasivky, co se týká, tak vidíte, že Worms Mastery má víc poškození, Eru's Ferocity se teďka bude počítat i na bose a Combustion dává o 2% poškození navíc za každé unikátní hoření na nepříteli, takže pokud máte více druhů hoření, budete mít co více bonusů, takže pokud třeba používáte Firewall, úplně super bonus. Potom tady máme spoustu změn do glyfů. Vidíte, že Rainforce, Territorial Warding a Keeper of the Flames dostávali výrazný buffy, co se týká redukce poškození. A máme tady opět ještě nějaký noudy, co se týká buildů na ohnivý poškození a na blesky. Potom tady máme i nějaký legendární noudy, to jsem přeskočil, který nám taky buffnuli, hlavně z hlediska toho přežívání a posílení maximálních životů, který dostáváte z těch noud. Takže tohle je rozhodně taky skvělý. Na neposlední řadě tady máme legendárky, které dostaly taky výrazný bonusy, hlavně tady tenhle ten Serpentine's aspekt, který je dobrý na Hydra buildy, takže vidíte, že ten dostal prodloužení doby trvání těch Hyder, což je skvělý, protože bude jakoby díl na život, takže dá mnohem víc poškození. Potom tady máme aspect of conflagration, nevím, jak se to čte, ale zase opět hoření zvýšený o nějakých 10%. Engulfing flames taky o nějakých docela výrazných 30%, takže vidíte, že ty hoření buildy, ty budou teďka opravdu masterpiece. Pokud chcete nějaký dobrý build poradit, tak třeba ten Kryparian v minulý předsezóně měl docela pěkný build na to, který teďka bude 100% dobře fungovat. Potom tady máme Aspect of the Three Curses, takže vidíte, že opět zase posiluje nějakou synergii mezi kritickýma úderama nebo kritickým poškozením z meteorů a fireballů o nějakých dalších 40% a zdvojnásobuje tenhle ten bonus do nepřátel nad 80% životu. Flameworker aspekt zase pro ty firewally a tak dále, tak tady nějaké posílení moment speedu a gravitational aspekt zase změna, že dáváte zvýšený damage pomocí lightning orbitu. Takže opravdu těch bonusů je tady spousta a 100% se to bude měnit. Tady jsou ještě nějaký další recharging aspekt, bude vracet 2 až 3 meny, aspect of unbroken tether bude zvýšené vlastně to odrážení toho chain lightningu ze 2 na 4 nepřátel. Charged aspekt, máte zase zvýšený bonus rychlosti pohybu ze 4 na 8 vteřin. A potom tady máte aspect of bounding coin dude, že zase rychlost pohybu zvýšena o nějakých zhruba 5%. A je tady dokonce nová legendární síla, přátelé, Mage Lords aspekt, že Virs Masteric pasivka, tu, kterou buffovali tam na začátku, tak redukce poškození z této pasivky je zvýšena za každého blízkého nepřítele ze 30% na 90%. Takže tady je dokonce 60% redukce poškození do této pasivky, která má synergii s touhletou legendárkou. Takže ta celková defenzíva té Sorcky by měla být výrazně lepší a zároveň i ten build třeba s tou právě flamewallou na tu Sorcku, ten je taky dost defenzivní i kvůli některým těm srdcem, který tam jsou teďka, tuším, že dokážou ty voly potom třeba blokovat ty projektily, tak tohle to může být docela pěkná synergie a docela dobrý defenzivní build. No a v neposlední řadě tady máme aspect of frozen orbit, který má taky zvehnutý poškození o nějakých 10%. Takže super, je tady to opravdu hodně. Stormswell aspekt taky zvýšený
zdravotní poškození, Snowfield aspekt, zase prodloužená doba trvání o 2 vteřiny, Incendiary aspekt, Lucky Chance zvýšená o nějaký procenta a na vrácení 10 many. Snowguard aspekt, když jste ve svém vlastním blizzardu a 2 vteřiny potom, co odejdete, tak dostáváte o 25% méně poškození, takže další bonus do zase přežívání, pokud hrajete blizzard build, což je rozhodně taky super. A aspect of concentration, že regenerace many je zvýšená o 20%. Taky nám změnili unique, konkrétně Gloves of the Illuminator, který měli na sobě penaltu, která redukovala vaše poškození, pokud jste je používali s určitým spelem a tak dále. Mohlo to být až 65%, teďka to může být minimálně 35%, takže to je docela výrazná změna. Potom tady máme, že nám nahradili affix bonusového poškození do zastonovaných nepřátel za Lucky Chance, která vám může regenerovat nějakou část many, což se taky určitě bude mnohem víc hodit. A v neposlední řadě tady máme redukovanou vlastně vzdálenost toho odrážení těch kouzel ze 3 metrů na 2,5, což ono se to zdá jako nerf, ale tohleto výváři vysvětlovali, že to bude mnohem častěji trefovat ty blížší cíle, které jsou u vás, takže to bude mnohem použitelnější a nebudou se vlastně ty vaše kouzla tak rozlízat na vzdálený nepřátele, tudíž to bude takový vlastně víc použitelnější na třeba zabíjení toho bose, který stojí před váma, což je rozhodně skvělý. Takže vidíte, že ta Sorcka skutečně dostala nějaký bonusy, potom už se tady jde rovnou na Barbara, už tam není nic dalšího. Pokud chcete slyšet nějaký můj názor, tak jak jsem říkal, tohle se ještě 100x nějakým způsobem promění, změní. Nemá smysl teďka z toho dělat nějaký závěry. Je docela teda zase opět zajímavý, že některé ty procenta se tady mění o 30-50%. V některých případech, což je opět pro mě strašná záhada, jak může něco tak strašně nefungovat, že to musím změnit o tolik procent. Navíc, že musím těch buffů mít v té hře 20, aby ta postava začala fungovat. Takže mám trošičku zase strach, že teďka to zase přehnali, že to teďka bude zase strašně silný a moc nerozumím přesně těmhletěm výrazným změnám. Dejte mi vědět vy do komentářů, co si o tom myslíte. Co se týká Barbara, tak ten dostal taky řadu různých bonusů, hlavně to má za cíl buffnout ty Barbary z toho začátku té hry, kdy mají problém s tou regenerací, která tam teďka byla omezená, takže všechny basic skilly mají zdvihnutou regeneraci Fury, zároveň jsou tam některé vlastně skilly, které mají zvýšené poškození, jako třeba Double Swing, který se vůbec nehrál, nebo třeba Rapture, který teďka bude podle mě strašně silný. Takže pokud chcete hrát nějaký tyhle ty buildy kolem Rapture, tak si myslím, že to bude teďka jako top tier. Potom nám taky zdvihli Charge, který si myslím, že se teďka taky mnohem víc objeví, hlavně i s kombinací s některýma těma novýma silama a unikátama a tak dále, který nám přišly do hry, takže tohle to bude teďka naprosto skvělý build. Potom tady máme změnu do Upheavalu, že pokud Upheaval dá poškození alespoň do 2 nepřátel nebo do bose, tak dostaneme Berserking na 2 vteřiny, takže Upheaval dostal taky docela výrazný bonus, který teďka se možná vrátí zpátky do hry. Co se týká pasivek, tak vidíte, že tam jsou nějaké redukce poškození, které jsou zdvihnuté o nějaké malé čísla, jsou tam nějaké bonusy do poškození z Berserk Ringu a jsou tam nějaké doby trvání na Valking Arsenálu prodloužené. Takže celkově tak jako všechny buildy dostanou nějaký bonus. Co se týká legendárek, tak tady se to většinou, co jsem se koukal, týká hodně toho poškození. Skoro všechny tyhle ty legendární aspekty, které tady jsou vypsané, tak mají zdvihnutý o nějaký procenta poškození. Co si můžete přečíst i sami, stačí si přečíst vlastně ten název toho aspektu, takže vidíte, že Aspect of Ancestral Force, Death Wish, Aspect of Unrelenting Fury, Aspect of Ancestral Charge, Burning Rage, Bulkatos a Earthquake. Hlavně se to dotkne těch buildů, který vyvolávají vlastně takový ty zemětřesení po dopadu, ono se to přestalo trošičku hrát s novou sezónou, protože to výrazně nerfli, teď by se to mohlo vrátit, protože ty bonusový procenta tam jsou celkem velký, o 10% téměř na jakýmkoliv druhu toho vyvolávání. Taky nám změnili hodně unikátek. Konkrétně se to týká hlavně zase Fields of Crimson, což je meč na krvácení, pokud se nepletu, velice nám to bude krásně kolorovat s tím Rapture a s těma letěma spelama, takže pokud skutečně chcete hrát teďka Bleeding Barbara, tak by to zase mělo být na nějakou dobu validní. Jsou tam i nějaké změny na Fields of Crimson meči, konkrétně cooldown redukce tam byla nahrazená za bonus Critical Strike Damage, takže ten meč teďka bude možná ještě lepší
lepší, než byl předtím. Na tom Helhamru to jsme si ukazovali, potom tady máme ještě Ramaldinis Magnum Opus, kde byl fyzický a damage stat zase narolovaný na tu unikátku a teďka tam je vulnerable damage, takže taky poměrně výrazný bonus do poškození. Na 100 000 krokách na unikátce, tak byl nahrazen affix, dokonce dva, jeden za evade cooldown byl nahrazen za evade charges a stunt affix byl nahrazen za moment speed, takže tohle to je taky zajímavý, že tyhle ty bodky budou takový víc mobilnější. No a potom battle trends, tak tam byl zase nahrazen affix basic skill damage za cooldown reduction a bonus attack speed byl nahrazen nebo zvýšen o nějakých docela výrazných 25%, takže tady tyhle ty battle trends, nevím, co to je, možná rukavky nebo něco podobného, teď si nemůžu vzpomenout, ale každopádně budou výrazně silnější. Máme tady ještě nějaké změny u dalších postav, konkrétně to projedu jenom tak rychle. U Roguny se možná teďka výrazně posílí vlastně Rain of Arrows, pokud používáte World of Hakan, ten amulet, a používáte tenhle ten Rain of Arrows, takový to, jak vystřelíte a potom na zem padá spousta těch šípů, který mají všechny imbumenty na sobě, tak tenhle ten build by mohl být výrazně silnější. Nejenom kvůli tomu, že nám upravili vlastně ten Rain of Arrows, že teďka ta první vlna, která dopadne, tak hodí ty nepřátelé na zem, ale upravili nám potom i ten samostatný amulet. Celkově se dá říct, že i spousta dalších buildů dostala vlastně poškození navíc, takže tady nějaký pasivky jako Victimize, Rakt, Siphoning Strike, všechny tyhle ty pasivky dostaly bonusy, legendárky dostaly taky nějaký bonusy jako Aspect of Elusive Menace, už nepotřebuje, abyste trefovali cíle na blízko, takže teď už to bude fungovat i na vzdálený cíle, čímž se to velice zpřístupní pro buildy na dálku s lukem nebo s kuší. Aspect of Quickening Fog, tak tady tohle to změnili tak, že automaticky hodíte na zem kouř granát na konci vašeho deše. Je tady spousta takových zajímavých úprav, ale co je to nejdůležitější, tak změnili ty uniky, konkrétně Wind Force, tam se změnil affix, který dával plus do all statu na vulnerable damage, takže Wind Force teďka bude mnohem silnější, než byl předtím, a World of Hakan, jak už jsem avizoval dopředu, tak ultimátní damage, který tam bylo zase jako stat, bylo nahrazený cooldown reductionem, což je naprosto skvělý pro ten build, protože vy budete moct mnohem častěji používat třeba právě tu svoje ultimátní kouzlo. Co se týká druida, tam to celkem lícuje s těma změnama. Okolo toho Barbara je to velice podobný přístup, kdy chcou zvýšit tu regeneraci toho spiritu, takže opět, aby zase ty počáteční úrovně udělali trošku míň bolestivý pro ty lidi a aby se ta regenerace zdvihla. Takže vlastně dá se říct, všechny basic ataky jsou posílený, že dávají více toho spiritu, a taky jsou tam změny, které se týkají hlavně summoningu, takže pokud jste chtěli zkusit nějaký ten summoning build, tak možná to teďka bude lepší, neřekl bych, že to bude pořád hratelný do toho úplného late gameu, nicméně vzhledem k těm dalším změnám, jakože nám nerfnuli vlastně Nightmare Dungeony, že teďka stovkovej Nightmare Dungeon odpovídá úrovni 70-kovýho, tak si myslím, že to možná bude fungovat. Konkrétně nám tady zdvihli úplně všechno, co se týká vlků, zdvihli nám jejich aktivní poškození, jejich pasivní poškození, zdvihli nám tady nějaký další bonusy z jejich pasivek jako Enhanced Wolf Pack, tak tam je taky zvýšený poškození, Brutal Wolfpack mají větší rychlost útoku a Ferocious Wolfpack mají zvýšený vlastně počet Fortify, který vám dávají jako uživateli. Jsou tady taky bonusy do Ravenu, který porád podle mě nebudou absolutně použitelný, nicméně přidali tam novou funkcionalitu, že zvýšili vlastně pasivní damage těch havranů o 40%. Upřímně je to zajímavý, nevím, jestli to někdo bude používat, že vlastně kolem vás, jak lítají ty havrani, tak dávají periodicky nějaký malý poškození, jestli 40% bude dostatečný na to, aby to někdo začal hrát, protože kolem těch Ravenů tam není žádný legendární aspekt, žádná unikátka nebo něco, co by to vlastně nějak posílilo, nějak to znásobilo nebo něco dalšího, takže si myslím, že to prostě nebude fungovat dál. Potom tady máme Ravies, ty jsou teďka hodně zajímavý, protože předtím to fungovalo blbě a teďka to změnili v tom posledním patchi, že to upravovali a byly tam nějaký chyby, které opravili, a teďka tomu zdvihli o 40% poškození, což je naprosto skvělý, a zároveň se to vztahuje i na vaše vlky, pokud máte ten aspekt, že můžou používat rabies, tak tady právě tohle se vztahuje i na ně, to máme potvrzený. Potom nám tady ještě upravili nějaký legendárky,
konkrétně Aspect of Metamorphosis, tak vám dává větší redukci toho spiritu. Máte tady zase nějaký zvýšený poškození. Aspect of the Alpha zase pro summonery zvýšený poškození o 15%, což je naprosto skvělý. A Mangled Aspect vám vlastně vrací v mnohem více toho resursu za toho spiritu z 1 na 3. No a potom tady změněná klasová mechanika Overload, že šance na lucky hit byla zvýšena o 20%, takže pokud jste používali Overload, teďka to bude mnohem silnější. U Necromancera nám buffnuli build ohledně Bone Spiritu, to je takový to, že to zažere všechnu vaši tu spiritu a pošle to takový toho ducha, který narazí a dá několik milionů poškození. Tenhle ten build má trošku problém, ale s tím, že ho můžete používat jenom vždycky, když máte plnou manu a má velký vlastně cooldown, takže ten cooldown nám snížili, což je super, taky nám vlastně posílili Wither legendární desku do Paragonu, která teďka má trošičku nižší požadavky a zároveň dává více poškození, takže možná, že tahle ta Wither legendárka bude teďka silnější. No a potom tam máme ještě nějaký úpravy legendárních aspektů, konkrétně Empowering Reaper, tak teďka má zvýšenou šanci na to vytvoření takového toho Blight bazénku té kalužiny pod nepřátelama, který dává až 60% bonus poškození. A potom tady máme ještě Aspect of Exposed Flesh, který má 10% šanci vyregenerovat nějakých až 50 esence, když trefíte cíl, který je vulnerable. Takže i ten Necromancer tady má docela zajímavý bonusy, hlavně do těch buildů, který se ne úplně teďka hrajou. Jsou tady taky nějaký změny do legendárek, Aspect of Decay, zvýšený poškození o 5%, Aspect of Torment, vlastně zvýšená regenerace vaší esence, a tohle to je docela hodně zajímavý, přátelé, tohle to taky zase další takový hodně šílený buff, ze 20 až 30% na 90 až 170%, takže Aspect of Torment se zjevně vůbec nepoužíval, ale teďka by mohl být docela výrazně silný. Hulking Aspect posiluje vaše golem, takže tam jsou taky docela dobrý úpravy, konkrétně redukce cooldownu a taky šance na spawnutí mrtvoly golemem o nějaký procenta navíc. A potom nám tady taky změnili unikátku Graves of the Empty Tomb, že nahradili tam bonus do inteligence za bonus na rychlost pohybu. Další pozitivní zprávou, kterou možná chcete slyšet, je, že opravili několik monster, aby nezabíjeli na jednu ránu vaše miniony. Týká se to jak druida, tak necromancera a hlavně se to týká teda Balroga a potom těchto těch elitních afixů jako Fire Enchanted, Electrified Obelisk a Shocklands. Ty už nebudou na jednu ránu zabíjet vaše miniony. Máme tady taky nějaký úpravy srdcí, který tady vidíte, Caged Heart of Spellbreaking, potom co dostanete nějakou elementální damage, tak dostanete 10 až 20% redukce poškození na 5 vteřin. Předtím jste dostali 10 až 20% na redukci na ten element, který vás zasáhl, takže tohle to je teďka výrazně silnější srdce, který doporučuji pro všechny buildy, protože tohle to se bude rozhodně hodit na pušování velkých nightmarů. No a potom nám tady upravili ještě Temerity Kalhoty, které jsou teďka podle mě taky naprosto skvělý, že nahradili bonus do All Statu za max životy a bariéra je nyní basenutá na maximálních životech a ne na současných, takže tyhle ty kalhoty teďka budou naprosto brutální. Taky nám upravili celkovou denzitu monster, neboli kolik těch monster je na jednotlivých mapách, bude se to týkat hlavně Nightmare Dungeonu a Helltideu a v Nightmare Dungeonech se to má prý projevit až nějak okolo 50%, nevím úplně přesně to číslo, nezajímá mě to, ale je to prej jako výrazný zvýšení. Tady vidíte i nějakou vlastně mapku, jak by to mělo vypadat. Vypadá to dobře, možná, že by ty dungeony neměly působit tak prázdně, takže opět mi můžete napsat, jakou máte zkušenost vy. Dále tady máme opět několik kontroverzních rozhodnutí, které vývojáři udělali. Týká se to hlavně nových legendárních dropů. Za prvý, od 15. levelu, když zabijete Treasure Goblina, tak vždycky dostanete legendárku, je to teďka garantovaný. A tohle to je ještě takový docela v pohodě, protože ty goblini budou jakoby takový lákavější. Jenomže potom jsou tady další dvě úpravy, konkrétně když dokončíte Legion Event, tak vždycky dostanete taky legendárku, takže tam je nějaká garance, což ještě pořád nějakým způsobem se dá obhájit, že vlastně z těch beden stejně vždycky někomu něco padlo. No ale potom je tady taková třetí věc, se kterou úplně moc nesouhlasím, a to je to, že vlastně v dungeonech teďka ty bossové na konci budou mnohem silnější, což je jako super, ale za to, že je zabijete, tak dostanete vždycky garantovanou legendárku, takže prakticky teďka bude stačit chodit do nějakých dungeonů a budete tam pořád moct farmit nějaký legendárky, což vlastně jako dost signifikantně upraví některé fáze té hry a že vlastně jakoby dost člověk dostane tu sílu, kterou by předtím třeba musel zhánět. Samozřejmě od toho
od té pozdější fáze té hry už je to celkem jedno, protože člověk těch legendárek má bambilion, ale mám trošičku strach, že to vlastně uspěchá takovou tu fázi toho levelení kolem prostě toho 30. 50. levelu, kde si myslím, že by to mohlo celkem jakoby tu hru zase strašně moc uspěchat, kdy ten člověk je rád, že dostane nějaký ten legendární předmět, přechází z těch rarových a najednou tam prostě bude mít bambilion legendárek. Takže opět mi napište, co si myslíte vy. Vývojáři taky prý pracují na dalších věcech, které se do hry dostanou prý v nejbližší budoucnosti. Konkrétně pracují na úpravách, co se týká koní a tak dále, který se prostě zasekávají a vědějí o tom, takže tohle by se mělo nějakým způsobem řešit. Co se teďka už prý vyřešilo, tak jsou nějaký problémy s VRAM na vašich grafických kartách, takže by se ta hra neměla tak moc zasekávat a neměla by do nekonečna načítat tu VRAM, dokud vlastně nedojde do fáze, kdy se seká tak moc, že musíte startovat. Důležitější věc, na který prý údajně pracují, jsou různý nový buildy, které by se mohly točit okolo prostě damage over time, jako máte třeba jedy právě nebo hoření a tak dále. A potom taky třeba buildy ohledně overpower, což je právě mechanika, kterou teďka prakticky nikdo nevyužívá, i když je skvělá, ale nedá se prostě kolem ní stavit, protože se nedá zdvihnout šance na ten overpower. Na druhou stranu oni z toho prý nechcou udělat kritickou šanci, protože by to nedávalo vůbec žádný smysl, což chápu, takže nějakým způsobem musí zase vyzkoumat, jak to vlastně předělat a co s tím vlastně udělat. Kromě toho samozřejmě taky dodrží to, co prý slíbili v tom minulém streamu, který měli, takže elixíry se budou stakovat na 99, dostaneme jeden nový steštep, který bude stát 400 000 zlata, což je naprosto v pohodě. Nevřeší to úplně ten inventář, ale to prý budou řešit někdy do budoucna. No a potom se nám taky o 40% redukuje cena za respekování, takže za vlastně jakoby zapomínání skillu, aby jsme mohli si předělat postavu, takže tohleto se taky nějakým způsobem upraví. Společně s tím, že se teďka vlastně už před týdnem, myslím, že už to bylo před týdnem, změnila obtížnost hry, kdy opravdu stovkový Nightmare teďka odpovídají 70kám v předsezóně, takže a celkově vlastně to, jak teďka vrátili několik buffů a vrátili několik rozhodnutí, které udělali, tak hra je teďka za mě velice vlastně jednoduchá, mnohem ještě jednodušší, než to bylo v předsezóně. Na internetu se objevuje spousta různých broken buildů, právě díky třeba srdcím a tak dále, který zrovna třeba buildy overtime strašně moc posilou. Několik třeba rogun bylo schopný lidi zabít za pár vteřin a stejně tak jako i třeba různý droidi a tak dále. Takže trošku mi připadá, že vývojáři absolutně netuší, která by je, protože když teďka chcou posilovat tyhle ty buildy, který teďka paradoxně jsou asi nejzlnější na zabíjení lidi a tak dále, tak možná vůbec nesledují internet, ale asi to prostě chcou nějak posílit jako obec do budoucna, až tam ty srdce nebudou nebo něco dalšího, takže upřímně teďka nevím, co se úplně děje, ani mě to moc netrápí. Vychází teďka za chvilku Baldur's Gate, takže tady bude hodně videí z Baldur's Gateu, který budou nějakým způsobem prostupovat ten obsah o Diablu, který tady pořád bude na tomhle kanálu, nemusíte se bát, a taky tady začneme trošičku coverovat jiný ARPG hry jako Path of Exile, takže se máte na co těšit, nahoďte odběr, napište mi, co si o tom myslíte a uvidíme se u dalšího videa, který bude samozřejmě zase ve středu. Ahoj!